10. dubna proběhla v centru Fabrika Svitavy debata věnovaná budoucnosti České republiky v Evropské unii. Připravila ji Asociace pro mezinárodní otázky a zúčastnila se jí moderátorka Pavlína Kvapilová, senátor Radko Martínek, šéfredaktor názorového deníku Dalibor Balšínek a místopředseda Evropského parlamentu Pavel Telička. Já jsem dneska na třetí debatě tohoto typu a jezdím jako relativně dost často a moje zjištění z tohoto hlediska je nesmírně pozitivní. To znamená, že tam, kde je poptávka, najednou zjistíte, že spousta lidí, subjektů mladých, starších, vzdělanějších, méně vzdělaných a podobně, kteří žijou s některými tezemi typu, které jsem tady zmínil, a za kterým prostě už není to vysvětlení a když se s tím bavíte, tak třeba v řadě věcí se neshodneme, ale už tam je nějaká styčná plocha. A už bychom možná spolu dokázali říci, co je pro vás jako spotřebitele, jako občana přípustný a co ne. A to je další věc. Debata v aule Centra Fabrika měla původně probíhat v takzvaném oxfordském formátu, kdy dva hosté vystupují proti organizátorem určené tezi a dva naopak hledají argumenty mluvící v její prospěch. V tomto případě teze tvrdila, že dnešní podoba Evropské unie není výhodná pro Českou republiku a je třeba přistoupit k její zásadní reformě. I když se ukázalo, že názory hostů k takto nastolenému tvrzení byly vyhraněné mnohem méně, než se čekalo, zazněly zajímavé názory, mimo jiné v diskuzi s publikem. Dostalo se i na média a fake news, tedy ovlivňování veřejného mínění pomocí falešných zpráv. Několik zajímavých momentů vám nabízíme v krátkém sestřihu. Já si myslím, že Evropská unie jako má jeden velký problém, s kterým se setkáváme v Senátu dennodenně, třeba v ekologických oblastech a tak dále. Ona si vytýčí smělé cíle a místo toho, aby se zaměřila na to, aby ty smělé cíle se splnily, naplnily, aby si vyhodnotila, že už jsou teda splněny, a pak si stanovala další, takže ona si stanoví smělé cíle a potom si stanoví ještě smělejší cíle, aniž by splnila ty první smělé cíle. A to je, myslím, to, co jako Evropskou unii docela poškozuje a pokud bych já měl jaksi plédovat za něco, co by se v Evropské unii mělo změnit, tak to je především tady tohle, že mnohdy ta politika dosáhnu toho velkého politického úspěchu převyšuje realitu. Já jsem tady zažil například španělskou komisařku, která v Praze mnohoslovně celou přednášku měla o tom, jak vykládala, jak je nutné, aby veřejný sektor platil faktury 30-denní splatnosti, a to říkala v době, kdy španělská vláda byla v konkurzu a nebyla schopná platit nic. Jo. Takže to je v zásadě a demonstrovala, že se k téhle myšlence první přihlásili Španělé. Zajímavé je, že k téhle myšlence se úplně poslední, myslím, přihlásili Němci, kteří mimochodem tu morálku mají nejlepší. Takže já si myslím, že toto je opravdu velký problém Evropské unie a mnohdy méně znamená více. Paní Kvapilová, využiju opět vaší zkušenost novinářky. Dokáží čeští novináři, no možná obecně evropští novináři vůbec, vysvětlovat a komunikovat tak složité věci, jako je právě třeba reforma azylové a migrační politiky, ze které se stalo možná trochu víc téma kvót. Jak se na to díváte? Tak to je na hlubší filozofickou debatu, že jo? Protože obecně se můžeme ptát, nakolik média dneska jsou schopna uchopit jakýkoliv komplexní problém. A to jako myslím, že je tragédie. Jako prostě tady v té době, kterou determinuje ta zkratkovitost, klipovitost, titulky, jako máme strašně omezené možnosti, jak vůbec něco společensky diskutovat. Jo? A to si myslím, že teď přijde na přetřes a doufám v to, ale vlastně my vůbec nevíme, na jaké půdě se to má odehrát. Protože to, co se tady stalo v posledních letech, bylo, že ta technologie ruku v ruce s biznesem vlastně vytvořila úplně nové prostředí. A tam prostě to hnaly ty komerční prvky. To vlastně stvořilo současný Facebook, který nevznikl jako médium, ale je nejdůležitějším informačním zdrojem na světě se svými asi 2 miliardami uživatelů. Takže vlastně to, že je největším médiem, vzniklo jako vedlejší efekt.
A teď si s tím jako kluci v Kalifornii tak nějak jako nevědí rady a Mark Zuckerberg a další budou popotahováni, budou teď chodit na různé výbory do různých institucí a orgánů, zejména teď v souvislosti s kauzou Cambridge Analytica, která je jako mnohovrstevnatější, než je jenom zneužití dat z Facebooku, protože si myslím, že mnohem důležitější tam je to ovlivňování voleb, které tak nějak jako zapadlo mezi tím, což je ta největší jako úplně hrůzostrašnost, kterou tam jako čteme z toho. A jako bezskrupulózní zneužití prostě jako těch demokratických mechanismů v mnoha státech na světě. Ale když se vrátím k tomu, tak vlastně chci říct, takže tady jsme prostě v situaci, kdy tahle síť, která spolu s Googlem jsou největšími jako hráči v oblasti IT a vůbec jako informačního prostoru, spohybují tady v jakémsi teďka jako v jakési, jak to nazvat, prostě jako krizi, je to hluboká krize určitě pro ně, ale zároveň jako si myslím, že je to příležitost pro nás všechny jako začít přemýšlet, jak my vlastně do budoucna jako společnosti na tom světě a kde máme vést tu společenskou debatu, jo. Protože dřív to mohla třeba víc dělat televize. Televize měla poměrně takový jako jasný vliv, když tam prostě měla velikou sledovanost, sedli si tam nějaký lidi, řekla si nějaká debata, nějaký téma, nějaký hosti. Prostě bylo takový poměrně jako daň, ale tohle všechno se rozpadlo. A my vlastně podle mě ztrácíme mechanismy pro to, abychom v těch našich současných společnostech dokázali vydiskutovat tyhle složité věci. Facebook je jenom platforma, Facebook nic nepíše, to píšou lidé. Třeba si uvědomit, že to je to, co tam, jako, to, co tam vidíte, je výsledkem toho, že to někdo napíše. A já se nějakých regulací v tomhle směru bojím, protože jednou to může být použito pro nějaký dobrý účel, a příště to může být použito pro nějaký jiný, který může mít větší společenské dopady, A stačí jenom jednoznačně tlak na to, aby byl dodržován zákon, pokud někdo šíří pomluvu, pokud někdo šíří nepravdivou zprávu, pokud někdo se dopouští porušení zákona, tak má být za to trestán. To znamená, že podá se trestní oznámení a soud nějakým způsobem rozhodne. Je to složitý, je to riskantní, ale nějakou korekci. A teď je otázka, jestli to je regulatorní, samoregulatorní, či jaká je evidentně nezbytná. To znamená v tuto chvíli to, co pan Polina naznačila, v Česku působí určitá média a je dohledatelnost zdrojů a samozřejmě těch klíčových líní dezinformačních je prostě jasná. To je fakt. No, nemusí se mnou někdo souhlasit, ale je to fakt a je to celkem i snadno zjistitelné. To, co pán tady v první řadě potom zmínil, de facto použiju ta slova vyhodová cenzura. Já taky ne, já rozhodně nejsem zastáncem jakékoliv cenzury. Já jsem taky, možná k překvapení některých z vás, opatrný jako pan Balšínek k regulaci v tomto směru, ale je evidentní, že určitá korekce je na místě. A teď tu korekci buď zvládnu dobře, anebo ne, a někdo ji může považovat za cenzuru a někdo to může považovat za legitimní nástroj.